Tak dobrý večer. Já myslím, že jsem tady asi trošku odjinut než předřečníci. Já teda dělám dokumentární filmy a zabývám se časem. To se snaží zdůraznit tady tento snímek, který ukazuje jednu a touž osobu v průběhu času. To je Honza. No a já bych se pokusila nějak říct, jak jsem k tomu došla. V 11 letech jsem si začala psát deníky. A strašně mě zaujalo, jak se v těch denících, když je člověk píše další dobu, zrcadlí jednak doba, která se mění, a jednak on sám, a jak se zajímavě mění pravda dne. No a tady je takový ukázka toho, jak jsem propadla filmu, to mě bylo asi tak 13. Viděla jsem film Věry Chytilový a úplně jsem byla uchvácená. Tohle fotil můj syn, ty deníky, tak doufám, že je nečet. Teda. No, tady to je mi 20, právě jsem se dostala, právě vyšel soubor fotomontáží k 25. výročí republiky, já jsem se právě dostala na FAMU. Ta doba byla dost špatná pro dokument, teda velmi špatná, a vlastně jsem tak přemýšlela, jak to svoje usilování nějak s tou dobou spojit. Tohle to bylo téma mýho prvního filmu, takového většího na FAMU, Vesnice, která je na začátku filmu Vesnicí a na konci filmu je to hladina vody, protože tam vznikla přehrada, a tam jsem poprvé nějak tak jako si začala hrát s časem, a pak mi napadlo, že ten čas by se dal nějak aplikovat taky na lidi. Žena čeká dítě, co to s ní udělá. Dítě se narodí, tak to byl první film v profesionální praxi, tam mi to začalo nějak tak hrát, že vlastně ten čas přináší změny, které v tom filmu se dají dobře dokumentovat, protože když se to zhustí, ten život v tom filmu, tak vlastně tam dostanete nějaký vývoj, a je to takový spojení, ten časozběrný film dokumentu s příběhem. No, tady jsem začala takový první velký časozběrný projekt, který se jmenoval Manželské etídy, a tam jsem se prostě chytla a řekla jsem si, že už nechci dělat nikdy nic jiného než časozběrný filmy. Sledujem lidi, kteří se berou, a chcem je sledovat 5 let a zkoumat, co se s nima v těch průběhu 5 let stane. Bylo to velké dobrodružství a mě napadlo, že vlastně kromě toho zkoumání nějakých jejich vztahů, že vlastně ten dokument taky zachycuje dobu, to, jak lidi vypadají, jak se měnějí, jak se mění, teda, nebo jak vypadá design jejich obydlí a jak vlastně jejich sociální postavení, že tohleto všechno nějak tu dobu charakterizuje, a že to jsou takový ty střípky života, které je okolo nás. Chtěla jsem se pustit do dalších sběrných projektů, nebylo to úplně jednoduchý, pak se jako investoři moc nadšený nejsou, že člověk chce peníze hned a výsledek slibuje až za dlouhou dobu. Tak tohle to byl takový projekt, ze kterého, jak si o mladých, ze kterého se pak realizovala jenom vlastně taková část mladí delikventi. A to z toho důvodu, že ten projekt jsme roztočili v roce 89 s tím, že opravdu to bude takový jako širší pohled na různý mladí lidi. Začali jsme s těma delikventama a do toho přišla revoluce. A všechno bylo jinak. Vězňové opustili vězení a nám stát přestal dávat peníze na filmy. A tím pádem se celý jako rozsáhlý sociologicky zamýšlený projekt velmi zjednodušil. Tady to je další projekt, který teda už bohužel byl jen v televizi, v televizních podmínkách. A zase to byl takový pokus o sociologii, ale bohužel na malém vzorku ženy. Ženy na přelomu tisíciletí, různý ženy, různý osudy. No, pořád sleduju teda ten zázrak, to je ten film, kde se narodí dítě. Tohle je ten Honza, který se narodil, teď je mu tady zrovna 18 a
zrovna ochutnal marihuanu a má z toho dobrý pocit, myslím. A tak to je takový sledování, pořád běží různý příběhy. Tady se opět napojujeme na naše protagonisty z manželských etýd a pokoušíme se sledovat jejich další osudy po revoluci. Všechno je jinak, ty nůžky sociální se otvírají a z manželských etýd potom vznikl film, který se jmenoval Marcela. Byl to první větší můj dokument teda pro kina, díky negativu producentům, díky Aerofilms, který to distribuovali. Tohle to byl druhý film, který se teda jmenoval René, negativ Aerofilms a socialita, zajímavé zkušenosti. Ten byl takový trošku osobnější, opět teda běžel v kinech a toto je třetí díl volného triptychu Katka. Opět negativ Aerofilms, musím je moc pochválit, předíky ním teda jsou ty kina a to je pro dokumentaristu fajn, že to není jen ta televize a že má kontakt s divákama. No Katka docela, ta fot běží, má docela úspěch. No a stále se pracuje na projektu toho Honzy, kterýho jste viděli jako první fotku a symbolicky teda poslední, dneska je mu 630. Jeho hlavním cílem je absolutní nezávislost, že je ve Španělsku a tak furt mě to baví a furt si píšu deník.